Non, c'est toi pas la messe. Já ten zase měl blbé připomínky. Že se tam i převlíkal, že? Ne, ne, to nás neučili. My jsme se neučili skladat, my jsme se učili zapět. Ale to já nechci umět skladat. To zákup nebudeš ваша кленница, пусть он снимает видео. Сидит, расслабляется. Thank you.
Tam třeba aportovat a portíren, jako to je jméno aport, asi není. Asi jo, no. Jo, tak já jdu na ten záchod, jo? Co? Já...